Čau lidi, je neděle ráno, venku je sakra krásně a to znamená jediný. Dneska žádný Fortnite, dneska poprvé letos vyrazím na golf. Zabaleno mám, taxík objednaný je, venku je krásně, takže co víc si přát a jedu na Černý most, kde je dneska den otevřených dveří. Nikdy jsem nebyl na dnu otevřených dveří na golfovém hřišti, takže jsem zvědavý a hlavně konečně nám začíná sezóna, je potřeba hýbnout se svým handicapem. Takže jestli sleduje tohle někdo z mých golfových kamarádů, kamarádi, je čas. Je čas porovnat svý handicapy. Čas odpálit pár míčků. Čas ztratit pár míčků. Čas se radovat. A čas se vztekat. Takže dost okecávání, video může začít a pojďme odpálit pár míčů. Nedělní odpoledne stane se pro mnohé chvíli volna. Někdo si běhá jen tak po lese. Je neděle 31.3. a já jsem poprvé v tomhle roce vyrazil ven. Máme rozkoš oddychu a sportujeme v houfu. Nikde nejmenší známky. Abych vám řekl pravdu, vůbec mi to nejde. My jsme golfu. Jestli se říká, že jízda na kole se nezapomíná, tak si upřímně myslím, že u golfu to neplatí. A nebo možná platí, ale ne u mě. Chodíváme na golf, René, já a Rudolf. Chodíváme na golf, René, já a Rudolf. Doufám, že mý golfový kámoši, co na to koukáte, za hůku zbalíme a vyrazíme objevit nějaký hřiště, protože jestli bude hezky tak, jak dneska, tak se nevyplatí sedět jenom doma u Fortnite. A tak jde válet sudy. Pravda je taková, že jsem si po zimě zkusil patovat, čipovat a odpálit pár míčků. Ani jedna věc mi prostě nejde. René, já a Rudolf, chodíváme na golf. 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 Je o pár dnů díl, už není víkend a já nejsem na golfu, jak jste si mohli všimnout. A protože kdyby to byl vlog jenom o golfu, tak by mi to přišlo hrozně málo. Možná pro některý z vás je golf nuda, tak jsem si řekl, že to něco rozšířím. A rozšířím to o to, jak si budu koupit nový boty, protože bot není nikdy dost. Great job. Kdyby tenhle vlog byl jenom o tom, jak jsem šel hrát golf, tak je to regulérně nejkratší vlog v historii YouTube. A právě proto jsem do toho videa zakomponoval i to, jak jsem si šel udělat radost a pořídil tyhle boty, co vidíte vedle mě. Pokud jste viděli můj vlog s Tomášem a Segrou, tak jste viděli, že jsem si kupoval nový boty. A jeden by se už vlastně zeptal, nemáš těch bot trochu moc? A to je vlastně možná tak trochu i ten důvod, proč já tohle video zakončuju tak, jak ho zakončuju. Svoje další video bych chtěl udělat povídací, a to na téma, proč by si člověk měl dělat radost. A proč já vlastně utrácím tenhle rok penízky za věci, za který utrácím. Prostě jsem chtěl jenom říct, že v příštím videu se podíváme na to, co si kupuju, proč si to kupuju a popovídáme si o tom, proč každý z nás by si měl dělat radost. A to úplně maličkýma věcma. Klidně těma nejmenšíma. Hlavně si tu radost dělat. Díky, že jste tohle video viděli, mějte se, ať se daří. Čau.